Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a s Jarou. Ahoj. Je to taky jako poznání Jary, když už je tady na tom kanále, abyste ho taky trochu poznali, protože o mě už toho víte spoustu. Dával jsem možnost na Instagramu zase pokládat Jarovy otázky. Někteří to pojali tak, že pokládali jakože nám obou dohromady. A těch otázek je cca 30, některý jsou jakože podobný, takže jsem je dal dohromady a některý jsem rozdělil na dvě, protože tam byly dvě témata, dvě části. A takže teď to tak rozdělíme, že nejdřív bude odpovídat jenom Jara na otázky, které jsou jenom o Jarovi, a pak budeme druhý půlce odpovídat na ty otázky, které jsou o nás obou. Jinak omluvte snižování a zvyšování světla, ale prostě sluníčko si dneska dělá, co chce. Takže tak. Takže pustíme intro a pustíme se do toho. Vítejte zpátky, ano. Takže těch otázek na Jaru je cca 19, některé jsou dvojité, jak jsem říkal, a pustíme se rovno do toho. Budeme se snažit to moc neokecávat, už jsme zase přesvícený jako blázen. Dobře, si tam budeme aspoň vidět. Budeme se snažit to moc neokecávat. A Jara některé ty otázky viděl, některé ne, tak uvidíme. A ještě jsem mu dal tu možnost, že nemusí odpovídat, pokud nebude chtít samozřejmě. A pustím se rovno do toho. Oblíbená barva. Bílá. Bílá. Máme celý byt bílý, takže kdybyste to nevěděli, tak Jaroško, oblíbená barva je bílá. Oblíbené jídlo je druhá otázka a ještě jsem k tomu dal otázku 2.1, která je z jiný otázky. Nejvíc hnusné jídlo, co si kdy jedl, a to nejlepší, takže to nějak spoj dohromady. No. Nemám oblíbené jídlo. A není moc na jídlo. Okurka a šunka. A to taky není úplně pravda, ale nemám úplně oblíbené jídlo. Žádný nejoblíbenější jídlo. A nějaký vyloženě hnusný, no nejím mořský plody, prostě chobotnice a tak, tyhle ty věci ne. Když se mu sedete s večeří z mořských plodů a tak, a ne. On se na to... No, takže tak. Další otázka byla vtipná, protože to je pravděpodobně někdo, kdo je u nás na Instagramu nebo u mě na Instagramu novej. A otázka zní, on je gay. Surprise. Are you fucking gay? Aha. Jsem, ano. Nevím, co k tomu víc říct. Ale děkuji. Tak, čtvrtá otázka je... Klasika. Coming out, co rodina, přátelé, uvědomoval jsi to od začátku, nebo měl i vztah s holkou? Wow. Mám odpovědět stručně, nebo? Stručně. Stručně. Můžeš se rozkecat klidně. Coming out žádný nebyl. Jsem z vesnice, takže tam to bylo takový jako... Tam jsme to neřešili moc. Jak zněla ta otázka? One more time. Klasika. Coming out. Co rodina, přátelé? Uvědomoval jsi to od začátku, nebo měl i vztah s holkou? Ježiš, to je hrozně těžký jako říct. Já, můj první vztah byl s holkou. S tou jsme se seznámili na střední škole. Ten pak trval xx let. Žili jsme spolu, pak jsme se rozešli a já jsem začal novou etapu svého života, ale není to tak, že bych si prostě jako, že bychom se rozešli kvůli tomu, že já jsem zjistil, že jsem gay nebo tak, to vůbec kvůli tomu není, než se na to někdo zeptá nebo tak něco. Prostě jsme přestali chtít být spolu a každý jsme šli svojí cestou. Nějaký coming out jakoby nebyl, ale je pravda, že postupem času, postupem věku mi to pak už začalo být jedno, jestli to někdo ví nebo neví. A pak vlastně až v práci jsem to nějak viď. Až když jsi našel mě a to předtím měl ještě jinýho kluka a nikdo no, tak v práci už jsem, ne že bych to jako tajil, ale prostě jsem to nikdy jako neříkal bokatě, tak prostě i když lidi byli asi trošku zmatený po tom, co jsem měl vztah jako s tou holkou, kterou oni znali, že jo, ale jako nevím, já to nějak jako neřeším, takže
Takže tak. Takže tak. Takže tak. Nevím, jak to ani nemohli poznat, ale... Ano, chtěl jsem říct nějakou takovou poznámku ve stylu a Martin vám k tomu jistě řekne nějaký svůj urýpaný jako poznatek typu a cože? Tudle vykreucení nezdělí. Tak, další otázka, pátá. Co první láska? Jaký to bylo? Mokrý. Jesus Christ. Harry Potter ne. První láska, já si to nepamatuju. To už je moc let. To je jako mě 38, já už tohle si fakt nepamatuju. Jako první láska byla asi jo, možná jo, Simona byla asi moje taková první jako láska. To jsem se zamiloval. Shodou okolností, ona si, ještě nevím, jestli už vzala nebo nevzala, to je jedno. Každopádně teď je s mým nevlastním bratrem, takže moje spolužečka se základní školy, takže docela vtipný, no. Takže tak. Takže šestá otázka. Je to lepší s holkou nebo s chlapem obecně? Obecně to jako nějak nerozlišuju, to je úplně jedno, prostě vztah je vztah. A pokud s někým jste, tak s ním prostě jste, no. Jako nevím, jestli myslí, jako jestli někdo naráží na sexuální stránku nebo tak, tak prostě to už bylo dávno objeveno, že to není problém. Jako být s jedním nebo s druhým. Takže myslím si, že v tom není jako nějaký rozdíl. Rozdíl je akorát v tom, jak si ten vztah uděláte, to je celý. Sedmička, nejhorší rande. Nejhorší rande. Nejhorší rande bylo s jedním klukem. To teda řeknu, jo. Řekni nám to. Řeknu to. Nejhorší rande bylo s jedním klukem, který byl prostě velmi zvláštní. Psali jsme si, volali jsme si, ještě jsme se nikdy neviděli. Psali jsme si, volali takový jako platonický přátelství, prostě jaký, nevím, jak to nazvat. A tak jsme nějak dospěli po delší době k názoru, že bychom se jako sešli. No a to byla chyba. Protože když ten člověk přijel, tak... Jaký to bylo? Mokrý. Fuj, mokrý, ne, k tomu vůbec nedošlo, k žádnému fyzickému kontaktu vůbec, ani jako k puse, k ničemu, prostě takovýmu vůbec nedošlo. A naopak došlo k nervovému zhroucení toho druhého, hysterické scéně a velmi nepříjemnému vysvětlování potom. No a od té doby jsme se vlastně viděli už pak jenom jednou, když jsme se tady v Ústí potkali. No a to už teda vypadalo líp a choval se líp, no ale to bylo fakt nejhorší rande na světě. Hrozný. Tak, osmička, vysněná Járovo práce a kde vůbec kdy pracoval? U mě je to jednoduchý. Vysněná práce, to ještě se snažím zjistit ve svém životě. Ještě neví, co bude dělat, až bude dospělý. Aha, no, to ne, ale nevím, ještě pořád bádám, snad do 40 na to přijdu, ale moje první práce... Ale moje první práce byla, já jsem vystudoval sociální péči, šel jsem dělat do, tenkrát to byl ještě ústav sociální péče, pak domov pro osoby se zdravotním postižením, tam jsem dělal x let. A to pak už jsem po nějakých, kolik to bylo, 13 let, nějak tak, jsem prostě skončil a šel jsem dělat zástupce nejdřív teda jako prodavače, klasicky, že pak ten postup a teď dělám zástupce vedoucího ve Flying Tigeru. Což rozhodně není moje vysněná práce. Ne. Tak. Devítka je zase otázka 9 a otázka 9.1. Co ho hodně moc sere a 9.1 je, co ho dokáže nejvíc vytočit? Jako všeobecně. Všeobecně. Ach, to je těžký. Toho je tolik, že bychom tady byli měsíce. To ne, ale úplně nejvíc mě asi sere nespravedlnost. A blbí lidi. Prostě. Já vím, že to je strašně těžký definovat. Teď bych měl si definovat, co je pro mě blbý člověk, ale
nemám prostě rád zákeřný, hnusný lidi, nemám rád prostě lidi, kteří jsou pitomí a vy se s nima prostě hádáte, i když víte, že nemá cenu se hádat s blbcem a stejně prostě takovýma lidma musíte být obklopený a pak vás ovlivňujou, vstupujou vám do života opakovaně a tak, tak to úplně nejvíc nesnáším. Nevím, co jiného bych jako... Jinak je toho samozřejmě víc, ale to jako... Tak, desítka. Kam kdy cestoval a kde se mu líbilo nejvíce? Případně, kde by chtěl žít? Tak já nejsem jako zrovna cestovatelský typ, což je docela problém v mém vztahu s Martinem. Ale já byl naposledy v Chorvatsku v 9. třídě se školou se základkou, kde se mi teda jako líbilo, ale možná se mi to taky líbilo, protože to bylo poprvé, co jsem byl někde jako v zahraničí, u moře a tak, takže ty pocity z toho jsou tím jako hodně ovlivněný, ale nevím, já bych asi, mě jako Čechy se líbějí. Žil jsem od jak živa, když jsem byl malej, žil jsem na vesnici, vyrůstal jsem na vesnici, ano, takovým malým městečku. A asi bych se tam jednou jako chtěl vrátit, ne zrovna do toho městečka, ale jako... To neříkej, tam bude, dostaneme ještě takovou otázku. Ale jako... Asi bych chtěl pak někde možná žít v nějakým domečku někde. To taky neříkej. Tak co mám teda říct? Takže kde bys chtěl případně žít, jako bylo myšleno, asi spíš jako země nebo tak, nebo jako oblast, takhle. To si nejsem úplně jistý. To si nejsem jistý, no. Jako Čechy jsou v pohodě, ale jako no, do Ameriky utíkat nebudu, nebo do Anglie, nebo nevím kam jinam, na sever, nebo na jih, na východ, nevím, to je jedno. Prostě utíkat nikam nebudu. To by muselo se asi stát něco, co by mi dalo třeba příležitost, já nevím, jako... vyhrát cestu kolem světa, nebo tak. Tak, jedenáctka. Oblíbená písnička. Oblíbená písnička. To je strašně těžký odpovědět, protože oblíbená písnička je vždycky v tom období taková ta jedna, kterou zrovna posloucháte. Od nějakého interpreta nebo tak, jo, co jako zrovna teď je in, nebo pro vás in. Tak teď momentálně... Dua Lipa. Ne, to asi úplně ne. Já nevím, teď jsem začal poslouchat novou Lady Gagu, tak teď se mi jako líbí docela to album. Ale specifikovat jednu písničku, to jsem asi nikdy jako neměl. Dvanáctka. Neleze ti Martin s těmi knížkami už někdy na nervy? Leze, to je jasný. Samozřejmě, že jako leze každému vždycky to leze na nervy, když už je toho moc, ale nemyslím to tak jako úplně v tom negativním slova smyslu. Spíš v tom, že někdy prostě jako nechci to poslouchat, někdy se o tom nechci bavit, nechci to rozebírat, ale Martin je toho samozřejmě plný, že jo, takže se tomu jako neubráním. Třináctka. Co říkáš na to, že se Martin rozhodl natáčet a psát o knížkách a na jeho, řekla bych, úspěšnou bookstagramovou scénu? To mě pobavila, tato otázka. Co na to říkám? No, snažím se ho podporovat, jak to jde. Někdy tak jako míň vokatě, no, než by asi bylo jako, aby než by to bylo vidět, ale snažím se ho podporovat, co to jde, no, jako... Nevím, co bych jako k tomu řekl, tak je to host nějaký koníček, nějaký pocit, který má, něco, co chce vyjádřit. Jako knížky máme rádi oba, takže prostě má to svý plusový a samozřejmě pak to má i svý minusový, no, to je jasný, to jako... Ty hlavní plusový body jsou, že může využívat mých spoluprací pro svoje knížky. I když jo. Zatím to ještě moc nebylo. Teď jsem to říct, že už se na to těším, až to nastane. Teď jsem vzal kvůli tobě tu služebnici a jo, to je pravda, svědectví. To je pravda. Já bych si to sám nebral.
úplně. Teď jsem se ztratil 14. Vadí ti, že ho sleduje už tolik lidí a on ho odhaluje dost z vašeho soukromí? Ne. Tak jako to, že ho sleduje hodně lidí, to je asi dobře, bych řekl. Ale neřekl bych, že je to zase až tak hodně lidí teda. Když co je hodně lidí, jako no. Nebo jestli na tom opravdu záleží, to je jedno, to už je jako na Instagramerech. Já bych neřekl, že odhaluje jako tolik z našeho soukromí. A to jsem chtěl právě ano, jako říct, jako dlouho jako ty vlogy a tak, a jako že... lidi většinou vidí, kde přibližně bydlíme, nebo tak, ale to je tak všechno. Hele, zatím nás netočí ve vaně, na záchodě, nevím, zatím to není, zatím si myslím, že to má takovou tu stanovenou hezkou hranici, za kterou to jako nejde. A to si myslím, že je jako plus, a i kdyby asi odhalil víc, bys třeba jako, nevím, když pak jsem, mě teď napadá prostě stream. Že brzo vydáme nahrávku našeho sexu. Ne, to, ale to by nikoho nezajímalo. Možná Wendy? Ale ne, teď jsem úplně ztratil nic, co jsem říkal. Jo. Já si myslím, že když už jsme jako dělali streamy, tak tam je přeci jenom člověk takovej přirozenější a tak, takže... To jsme toho řekli třeba víc, no, ano, tak si myslím, že... Jako většinou to nikdy neukládáme. No, no to jo, ale tak když lidi, už nás... Který už nás jako znají. Když už nás víc, jako to, tak tam, no. Takže jakoby vlastně, jestli zásah do soukromí víc nebo míň. Zatím mi nepřijde, že bychom se nějak jako odhalovali. Až tak. Tak co máš na Martinovi rád? Ne, co máš na Martinovi nejradši a co tě sere? No. Bez komentáře pokračujem dál. Ne. Ne, no. Na Martinovi mám rád spoustu věcí. Ale je to všechno tak jako, že se tak jako vybalancuje vždycky navzájem. Mám rád jeho zájem o všechno, ale nemám rád, že není úplně důsledný. A tak, a takhle se to jako mísí se vším. Tak to je prostě, nevím, jestli jsem to vysvětlil správně, ale myslím si, že ano. Tak 16. Máš rád lidi nebo jsi spíš introvert? No, asi jsem spíš už teď introvert s postupujícím věkem a lidi mi nevadí. Lidi jako dokážu komunikovat s lidma, myslím si, že nemám problém komunikovat s lidma, myslím si, že nemám problém ani říkat věci, které jako bych třeba jen tak neřekl, ale že bych jako úplně přišel do místnosti a hurá, jsem tu. Všichni ke mně, tak to enemy, enemy. To ne, to jako ne. V tomhle tom jsem jako introvertní, ale jinak... Nejseš introvert. Jak se Jaroušek má, myslím, doopravdy? No nic moc. Nechci více specifikovat. Proč se rozhodl natáčet? No, jak už jsem říkal předtím, že jo, protože jsem toho součástí, tak se tomu nemůžu nějak vyhnout, že jo. Jako nejde, aby někdo natáčel o svém životě, o tom, co dělá, o svých koníčcích a tak, a vynechat z toho jako svého partnera. Asi by to jako možná šlo, ale bylo by to asi trochu divný, takže nějakým způsobem jsem pak dospěl k názoru, že jo. Já si nemyslím, že bych měl úplně až tak... Ne, jako nemyslel, že bych neměl co nabídnout, ale prostě nejsem do toho tak zapálený. Nikdy svůj názor chci říct a na něco svůj názor prostě jako... Já ne, já bych to specifikoval tak, že asi Jara by si nezakládal jako svůj kanál a no, úplně přesně. Asi jako celkově Bookstagram, jakože pravidelný Bookstagram a tak.
ale jako někdy prostě má jako tu chuť něco prostě říct, sdělit svůj názor, ne? Takže když už máme tenhle ten prostor jako u mě už nějak vytvořený, tak ho tady rád nechám, mě to pomůže s tím, že občas mi zaplácí jako mezeru a navíc já, jak jste si možná mohli všimnout, co snažím, jak Instagram, tak YouTube mít jakože tak jako víc otevřený, nebo tak, aby to bylo založené na tom, že se se mnou trochu znáte a tak, aby to nebylo jenom nějaký kecání faktů a tak. Takže pro mě zase je dobrý, že se do toho zapojí i Jára, protože jsem o něm dost mluvil, že jo, a tak, takže tak. Takže tak, jsme ještě dneska neřekli. Ne, já myslím, že už jo. Ne, ještě nepravě asi. A poslední otázka čistě na Járu je, co je Járův největší sen? No, to je jednoduchý. Mít strašně hodně peněz a nemuset pracovat. Ne, můj sen je... povrchní. Já jsem povrchní. Jsem bohužel, no, jako už v tomhle tomu asi jsem. Nezávislost. Řeknu to teda takhle. Nezávislost. Chci být prostě nezávislý. Nechci dělat někde pod nějakým člověkem nebo firmou. A kde tě přivedl na takovou to myšlenku? Životní zkušenosti. Tvůj partner. No to ne. No to jo. Než jsme se poznali, tak by tě nikdy nenapadlo jako pracovat sám na sebe. A teď mě neznal, když jsi mě neznal, my jsme se poznali. A tak ještě když jsme byli ze začátku spolu, tak by tě nikdy. A ještě se s tomu bránil zuby nechty úplně. Ach bože. Můžeš říct? Ne. Ne, samozřejmě ne. Tak jo, tohle byly všechny otázky na Járu. A... půjdeme na druhou část. Tak, druhá část je teda, jsou otázky na nás oba dva, což určitě bude něco takového v názvu, protože je to větší trhák, bude tam něco jako gay couple answering questions. Ne. Takže prostě jdeme odpovídat na druhou část společně. A všimli jste si, že v první části jsem ho skoro pořád nechal mluvit a nepřerušil jsem ho skoro nikdy. Prorejpali, jo? Tak, první otázka z druhé části. Jste registrovaní? Nejsme. Ne. A nebudeme asi pravděpodobně nikdy. Já už jsem byl a zjistil jsem, že to není potřeba. A je to zbytečný. Možná až bude někdy jakože opravdu dětská svatba, třeba jako normální manželství, tak to tam někdy pouvažujeme, až si vyřešíme jakou nějaký naše věci a tak. No dokud se nezmění zákony, tak mi nějaký přiblblej papír, promiň, že to tak řeknu, jo, jako přiblblej papír je mi úplně k ničemu, protože mi to stejně k ničemu jako nepomůže. A jako takže, jo, tak, něco, no. Něco má, ale nemá to až takovou cenu. No. Takže nejsme a pravděpodobně nebudeme jen tak. Jak jste se poznali? To už jsem říkal ve spoustě videích. Jo, takže mám mluvit já, jo? Můžeš to říct ze svého úhlu pohledu. Je to úhy. Je to ne, no poznali jsme se přece známku, no. A jakoby na no, půl, no, původ na půl, no, protože jsme si psali. Takže to řeknu já, a my jsme... Nepovídej, řekni. Už mi zase přivěšen. Kde jsou mý zachránci? Řekni to. Řekni to ze svého úhlu pohledu. Pokračuj. Jak už Martin řekl, poznali jsme se, protože jsme si psali na seznamce a mě chtěl na sex pak. Já ne. Já jsem nechtěl. To chtěl... neříkej takhle, to vypadá, že jsem byl fakt jako sexuální loděl. Ale on byl, no, ne, to není pravda. A mě chtěli jenom... všichni. Jo, to je pravda. Měl všechny. On to stejně vystříne. Ja, ne, vystříne. Ale to... No. Ne, aby jsme to, abych to já uvedl na pravou míru, on měl přítele v té době. Ale milionkrát. No, ale oni třeba jsou tady noví a neviděli starý videa. Tak... Ah, dobře. On měl v té době přítele. Jako, takže můžeš pokračovat. No, my jsme si psali jenom... On mě chtěl jako pozvat, chtěl mě pozvat na sex. To je celý. Já jsem nechtěl, za prvně jsem tím pádem přítele. To, a za... Tím pádem to pro mě by se stalo být zajímavý, takže ano, jsem mu přestal takže, psát. Takže konečná. A mě to nějak bylo jedno. Já chtěl jako, že se potkat třeba na kafe nebo tak. Ale no. To já jsem neměl jako moc zájem a to. A pak když jsme spolu nebyli, tak s tím bejvalým, tak jsme s kamarádkou šli okolo jeho bazaru a přišli jsme za ním, stavili jsme se tam. No a od té doby se máme. A za týden to bude 6 let. Já to jsem neměl říkat, tady je otázka, jak dlouho jsme spolu. Pardon, to zapomeňte, jo? Budeme odpovídat potom. Jste oba z Ústí, nebo jste se tam přestěhovali?
No, já jsem z Litoměřického kraje vlastně, nebo to už ne, teď už je to Ústecký, ale předtím to nebylo. Kraj je to vždycky Ústecký. Jo, ne, předtím to nebyl, předtím to bylo. Jo, kraj je to Ústecký. Jo. To vždycky byl kraj Ústecký, ale okres je to Litoměřice. Já myslím, že ne. Ale to je jedno. Vy to prostě, já jsem od Litoměřic z Úštěka a... Což je tady kousek. Což je kousek, no, 25 kiláků odsaď. A tak nějak, že jo, nějak 30 kilometrů. No a přestěhoval jsem se sem právě jako s přítelkyní, když jsem byl na střední, po střední škole. A já jsem jakože v podstatě z Ústí, narodil jsem se tady taky ve vesnici kousíček odsud, pak jsme žili tady v Ústí, pak jsme se byli u babičky a u dědy ve Strádově, což je taky tak 10 kiláků tady od Ústí, a pak po 13 už jsem stále v Ústí, občas jsem se odsud odstěhoval, ale vždycky jsem se vrátil. Takže já jsem jako Ústičák, narodil jsem se vlastně i v Ústecký porodnici, takže jsem Ústičák, rodilej a patriot. A jsi narodil někde v Litoměřicích, takže v porodnici teda. No jasně. To ani nevím, vidíš. Taková věc, která napadne asi kde koho. Kdo z vás je víc manžel a kdo manželka? Taková debilní otázka. Jako kdo dělá taťku a kdo dělá mamku, jo? Ježišmarja. Tak já nevím, jak to chce odpovědět. No jako jestli to má být jako jestli v domácnosti, tak to takhle asi není. I když teď by to mohlo vypadat, že já jsem teď bez práce a já nás v podstatě živí, takže... Ale jako jinak to takhle nemáme vůbec a tohle otázka je vždycky taká kapitola. A v sexu to nebudeme říkat. To je asi naše věc. No, ne, to je taková otázka, jak to oba dva jsme manžel. Prostě, hotovo. No, pátá otázka. Chtěli byste v budoucnu adoptovat děti, přestože... Nebo jo, přestože je situace včera taková, jaká je, plus otázka 5.1, co děti, uvažoval nad nimi někdy? To byla jakože předtím otázka, to byla, jsem to spojil s tohle stavu, jakože dohromady. Já děti chci, vždycky jsem chtěl a vždycky chtít budu. U mě to je... Já ne. Nevím, já si jako tím nejsem jistý a spíš ne. Takže tak, takže třeba někdy možná, já chci pořád a jakmile bude nějaká příležitost, tak ji využiju. Prostě budu mít dítě, ať chci nebo ne. Tak. Video tím. Šestá otázka, máte v plánu pořídit si domeček nebo jste spíš městské typy? No... Já jsem teda spíš městský typ, ale v budoucnu bychom jako chtěli nějaký baráček, no, něco. Jo. Já chci pořád domeček, ale abych to tak jako, pro mě by bylo nejlepší, kdybychom to tak jako spojili, jakže mít domek někde poblíž města. Nebo ve městě úplně nejlíp. Ale zase potom jakože na stáří, to už jsem taky říkal v milionu videích a všude říkám, že na stáří bych chtěl jako domeček v Československém Švýcarsku. Úplně odříznutý od světa, někde mimo prostě civilizaci a lidi a být sám a v klidu v té krásné krajině prostě v tom prostředí. To by se... A dočítat těch milionů knížek, které jsem ještě nepřečet. To by se mi líbilo. Pardon, že tady takhle manipuluju s věcma, ale musím. Takže to by se mi líbilo. Hmm. Jo. Takže tak asi. Sedmička, shodnete se ve většině věcí, nebo se spíš ovšem hádáte? Jako ne, hádáme, ale dohadujeme většinou. Hmm. Jakože takový pořád. To, no, skoro pořád, že jsme jako absolutně odlišní skoro ve všem. Takže jako to, jestli se shodneme, to se neshodneme skoro na ničem. A musíme ve všem hledat nějaký kompromis. A dost často je to prostě tak, a tak to je asi v každém vztahu, jakože jedna věc je podle mě, druhá věc je podle něj a tak, protože jako nemáme, jako řekněme v 80% věcí se prostě neshodneme a nemáme to stejně. Nemáme, no, většinou ta situace nějak vykrystalizuje nějakým způsobem, anebo jí jako ovlivňují okolnosti a... Někdy se to vyřeší samo. A to jako podle toho, v jaký oblasti, nebo co to je, no, jako jsou blbosti, jako, že nemáme stejný chutě v jídle,
tak prostě nemáme, tak ten jeden to nebude jíst, jakože já mám rád kořeněný jídlo, mám rád indický koření a tak, a ten to úplně nesnáší, takže jako tady ty blbosti jsou prostě blbosti, no. A když jako zase na druhou stranu jako v těch větších životních otázkách asi tak nějak jako shodnem, to To nevím, jestli mám říct nebo ne. Povídej. To jsi tak vystříhne. My furt jako bojujeme jeden jako se druhým o nějaký místo, no. Prostě. A nezvládne, no. Furt bojujeme o nějaký místo. Jo. Nevím, no, proč. Barva taky dominantní, no. Ale jako... Já třeba jako skoro všechny předchozí stavy jsem měl vždycky spíš někoho jako, že submisivního, kdo mě jako v uvozovkách jako poslouchal, nebo... nebo jako... Že... Tak, no, že se lidi většinou spíš přizpůsobovali mě a přijde mi, že ty jsi to měl taky tak, nebo aspoň tak působíš. A oba dva prostě potřeba mít jako tu nadvládu, takže 6 let prostě bojujeme o nadvládu. To je asi jako definice našeho vztahu. And the winner is... Nobody. Osmička, jak dlouho jste spolu? Kdybych to neřekl předtím, tak Jaromír tak řekne tak přibližně 6 let, ale já vím i datum. A za týden to by mě to fakt zajímalo, lidi, řekněte mi. Jestli je tohle to pro vás důležitý. Jakože přesný datumy. Za týden to bude 6 let. Nebo 6 let od té jako naší první schůzky, ale od té chvíle jsme vlastně v podstatě spolu jako chodili, no. Tak nějak. Dejme tomu. Dejme to. To 6 let prostě. A devítka, poslední je, žádlíte na sebe? Teď už ne. Už je nám to fuk. Ne, to ne, ne, já ale... žádlím třeba jakože ne v té jako sexuální stránce nebo tak, že by mě třeba s někým odpod víc nebo tak, ale že si třeba bude s někým víc rozumět než se mnou. Jako si třeba si může jít na kávičku s nějakým jiným vzrantem a víc si s ním rozumět. Já mám spíš jakože problém v téhle emoční rovině. Jako. Takže v tomhle tom žádlím jako hodně, ale takový jako, že bych si říkal, že mě někde podvede, nebo že ho někdo někde svede, to už jako ne. A když, tak. Víš, si spolu nebudou povídat. Toto. Už jsme, Ježíš Kriste. Pane Bože. Řekni k tomu něco. No, já bych rád, ale nějak mi teď vypadly myšlenkový ty. Ne, Martin je hodně, hodně žádlivý člověk. A ať si to okecává, jak chce, tak je žádlivý. Což jako na jednu stranu mi přijde, že je pěkný, a na druhou stranu přesně v těch momentech, kdy si člověk nemůže ani jako pozdravit někoho na to neříkej, ulici, se tak, no tak to je, žádný vystřihování nebude. Tak to už pak jako... To je nesmysl. No, to není nesmysl. Nemůžeš, jako, když už přeháníš, tak musíš říct, že přeháníš, protože někteří to nepochopí. No, ale já zase až tak nepřeháním. Ne, to je tím, že mě Martin strašně miluje. Strašně. Strašně moc. Tak jo, tak doufám, že jsme tak nějak odpověděli všechny otázky vaše uspokojivě a doufám, že tohle video nebude mít 40 hodin. Pokud by vás ještě něco zajímalo, tak to klidně napište do komentářů, někdy v budoucnu to třeba zase odpovíme. Pokud máte pro nás nějaký nápad, co společně udělat tady na YouTube, jakože nějaký, nevím, video prostě, tak mi to taky dejte vědět dolů. Určitě já rád teďkom v průběhu dalšího času bude víc tady na YouTube, nebo víc, no teď je v podstatě v posledních 3 videích kromě, nebo 4 videích kromě jednoho. Ale viděl bych to tak podle plánu, že jakoby jedno video normálně tady na kanále a jako jsem se do toho zamotal, jedno video jako normální, prostě jenom já, bohužel, pardon, a jedno video prostě třeba s Járou, nebo když prostě bude něco, co bychom mohli udělat spolu, nebudu ho sem asi násilně nějak jako rvát, aby jenom protože ho všichni milují. A doufám, že jste se teda využili to video, pane bože.
ještě jednou, doufám, že jste si to video užili, že se vám líbilo, pokud jo, tak palec nahoru, pokud ne, klidně palec dolů, aspoň nějaká interakce. Pokud mě nebo nás ještě neodebíráte, tak dejte odběr, zazvoňte na zvoneček, zapomněl si dělat gestikulace, zazvoňte na zvoneček. A my se budeme těšit prostě u příštího videa. Takže se mějte krásně a ahoj. Ahoj. Společně. Ahoj. Ahoj. Společně. 3, 2, 1. Ahoj. Ahoj.